Už vás nebaví přemrštěné účty za internet a otravné dlouhodobé smlouvy, teď se s tím vším můžete rozloučit, žádná smlouva na SIM kartu, doživotní bezplatný přístup, žádné měsíční poplatky, jednorázová platba vám poskytne trvalý bezplatný přístup ke globálním satelitním sítím. Toto je nová generace přenosné Wi-Fi. Toto zařízení, vyvinuté týmem bývalých inženýrů z japonské společnosti Hacha, využívá satelitní technologii srovnatelnou se satelitem Starlink. Váží pouhých 150 gramů a přesto se pyšní silným signálem 9 newtonů. S touto anténou dokáže pokrýt dům o rozloze 500 metrů čtverečních a podporovat až 60 zařízení současně, která plynule streamují 4K video. Nejenže vám ušetří peníze, ale může být také vaší záchranou během katastrof, jako jsou zemětřesení nebo povodně, i když všechny pozemní stanice selžou. Zařízení se i nadále připojuje k satelitům, což vám umožní zůstat v kontaktu s rodinou a přijímat informace z okolního světa. Vestavěná baterie navíc poskytuje až týden bezstarostného používání, je nezávislý na jakémkoliv telekomunikačním operátorovi. Neexistují tedy žádné smlouvy na SIM karty, žádné datové limity a samozřejmě žádné skryté poplatky. Dříve bylo takové satelitní zařízení dostupné pouze armádě a vládě a stálo přes 1000 eur, ale nyní, aby byla tato revoluční technologie dostupná pro každého, můžete si ji zakoupit za velmi dostupnou cenu a využít bezplatného doručení domů. Žádné riziko, omezené zásoby. Klikněte na odkaz níže a přineste si domů svobodu a bezpečí internetu budoucnosti.